See, well, as I had, I'm trying to feel the chutty, Wola. Let you know just stay. I do all this. Kámo, já jsem tak dobrý v tom hokeji, hej. Hej, a máš fifu? A zahraješ? Aha, no já mám 17. Ty jsi viděl tak tu chyt. Čuměl, normálně budíček. Hej, já ti pošlu videoklip, čekej jo, já ti pošlu.